Máte rádi filmy? Já jo, ale čím dál tím častěji mi v takovýchhle těch velkých hollywoodských blockbusterech vadí... Tady píšou CGI, ale ve skutečnosti CGI není ten hlavní problém. Problém je spíše ve vizuálních efektech, i když to CGI by samozřejmě taky šlo zlepšit. Možná si říkáte, OK, chápu, že to není to stejné, asi v tom bude nějaký rozdíl, ale má cenu to rozlišovat? Pokud jste náhodný člověk, co se jednou za uherský rok podívá na nějaký ten film, nezajímá se o filmařinu, fotografii, 3D grafiku či klasickou 2D grafiku, asi ne. Ovšem, pokud chcete mít přehled nebo máte tu drzost kritizovat nějaké filmy za CGI, myslím si, že by bylo fajn vědět, že je to vlastně vizuální efekt. Dneska se teda nebudeme bavit, proč něco vypadá tak špatně nebo naopak tak dobře, to by mohlo být třeba na nějaké další video, pokud tohle bude mít nějaký relativní úspěch. Dneska to ovšem bude o rozdílnostech a nějaké té historii v kostce digitálních efektů, vizuálních efektů a speciálních efektů. Pojedeme tak, jak jednotlivé efekty vznikaly. Jako první se objevily speciální efekty, v angličtině Special Effects, zkráceně SFX. Ta zkratka je trochu matoucí, poněvadž stejnou zkratku mají i Sound Effects, tedy zvukové efekty. Aby to šlo ale lépe odlišit, tak speciální efekty můžou mít i zkratku jenom FX, takže prostě efekty. Ale tohle je taky matoucí, protože FX efekty se označují všechny druhy efektů, takže popojedeme. Co to vůbec ty speciální efekty jsou? Je to něco, co vzniká ještě při produkci. Speciální efekty jsou všechny efekty, které zabere přímo kamera na place. Asi vám bude více říkat slovní spojení praktické efekty. Do těch patří všechny loutky, animatroniky, pyrotechnika, jako výbuchy, masky, make-upy nebo třeba i umělý déšť a mlha s kouřem. To všechno jsou speciální efekty, konkrétně praktické efekty, kterým se někdy říká i mechanické efekty. Aby to ovšem bylo ještě složitější, tak dříve k ním patřily i optické efekty, kterým se dnes říká vizuální efekty. Ovšem po nástupu CGI se tohleto spojení přetrhalo a speciálními efekty zůstaly jenom ty praktické. Já doufám, že to jde pochopit. Každopádně, optické efekty tedy už nejsou speciálními efekty, ale vizuálními. Než se vůbec dostanu k tomu, co to jsou ty optické efekty, řeknu vám, že speciální efekty jsou starší než samotné filmy. Zní to divně, já vím, ale před filmy bylo ještě divadlo a tam se samozřejmě speciální efekty taky používaly, respektive se stále používají, ale tady se bavíme o filmech. Obecně se za první film se speciálními efekty považuje ani ne 20-sekundový film The Execution of Mary, Queen of the Scots z roku 1895. Tenhle snímek je tak trošku naturalistický, protože vidíme, no, popravu a nic víc. Nicméně popravovat herce kvůli filmu není zrovna dvakrát praktické, a tak režisér Arthur Clarke přišel s geniálním nápadem, že natočí první část snímku, pak zastaví kameru, vymění herce za figurínu a znova rozjede kameru. Dneska se to sice nezdá jako něco, na co by měl kdokoliv přicházet, předpokládá se, že by to napadlo úplně každýho, ale v té době to bylo jakože wow, to je neuvěřitelné. Jsou to reálné záběry, ale zároveň je to iluze, tak to můj mozek nepobírá, jak je to udělané. No i když v té době bylo nepochopitelné, jak někdo mohl vůbec udělat hýbající se obrázky, takže tak. Teď k těm optickým efektům, aka vizuálním efektům. Ty mají zkratku VFX, od anglického Visual Effects. Ale co to teda je? Jedná se vlastně o to samotné skládání obrazů dohromady. První věc, co se vám asi vybaví, jsou zelená či modrá plátna, kdy natočíte záběr, pak odstraníte zelené pozadí a nahradíte ho nějakým digitálním, popřípadě jiným reálně natočeným pozadím. To se ovšem dělá trochu hůře, poněvadž musíte mít počítačem řízenou nebo statickou kameru. V pořádku. Nicméně před počítači se pozadí přece taky odstraňovalo, že? Tak jak to fungovalo? Pokud jste nechtěli každý snímek ručně vystříhávat, což se taky někdy dělalo,
tak jedna z metod byla natočit herce před černým pozadím, následně ten film totálně překontrastovat, až vám zbyla jenom silueta, následně pomocí chemie a tohodle toho šíleného stroje jménem Optical Printer vznikla díra ve vámi natočeném pozadí, pak jste pod to narvali ten původní záběr s hercem a voilà. Dost složitý proces, že jo? Následně Disney přišel s další metodou, a to sodíkovým světlem, které svítí jen na jedné vlnové délce. Tímhle světlem nasvítil pozadí, pak použili speciální kameru, která tuhle vlnovou délku ignoruje a měli jste průhledné pozadí. Velmi podobně potom fungovaly první blue a green screeny, kdy jste použili kameru s filtry, které vyrušily danou barvu a tím vytvořili masku. Dneska se to ovšem dělá všechno digitálně. Do vizuálních efektů ovšem patří mnohem víc než odstraňování pozadí. Patří tam třeba vícenásobné expozice, časozběry, motion capture, dokonce i dříve ručně barvené filmy, nebo poměrně nedávno vynalezená technologie virtuální produkce. Netuším, jestli to má český název. Tuhle metodu nějak plnohodnotně použitou jsme viděli až v první sezóně Mandaloriana v roce 2019. Jde vlastně o to, že máte herce v místnosti, na kterou promítáte digitální pozadí, jež se pohybuje v reálném čase podle toho, jak hýbete s kamerou. Tohle má hromady výhod. Jednak herci ví, kam se mají dívat, to samé se dá říct i o režisérovi, který vlastně hned na place vidí téměř finální záběr. Následně to ušetří hromadu práce v postprodukci, jelikož nemusíte nikoho přesvědcovat. Je na tohle české slovo? No, když řeknu relight, tak asi všichni budeme vědět, ne? Nakonec tu mám ještě svoji oblíbenou techniku, a to matte painting, kdy umělci doslova musí celé pozadí nakreslit ručně na skleněnou desku. Fakt šílený, ale myslím si, že to stojí za to. Za první film s vizuálními efekty se považuje The One Man Band z roku 1900. Tam George Millier sám sebe díky vícenásobné expozici naklonoval. A nakonec tady máme digitální efekty. Tam si myslím, že asi není problém pochopit, co to je. Zkrátka CGI znamená Computer Generated Imagery, tedy počítačem generované snímky. K tomu nemám moc co dodat. Prostě všechny digitálně vytvořené věci, postavy, lokace, ohně, vody, dobrý, asi chápeme, o co se jedná. Dneska se na digitálno hodně nadává. Velká studia do každého většího filmu rvou takzvaný digitální bordel a myslí si, že je to epické finále, ale vlastně se to nikomu nelíbí. Pak si bohužel lidi myslí, že všechno CGI je špatné, ale tady přichází ta vtipná část. Buď si můžete říct, to je opravdu špatný efekt. V tom případě je ten efekt asi vážně špatný, tvůrci dostali nejspíš málo času a peněz. Smutné. Nebo si můžete říct, wow, to byl vážně skvělý efekt. Ale tohle taky není úplně ideální možnost. Ideální možnost je, když si toho efektu nevšimnete. A to neplatí jenom u CGI, ale u všech efektů. Obzvlášť potom u green screenu. Jsou filmy, kde nemáte šanci poznat, že se jedná o vizuální efekt. Stejně tak u CGI. Řekli byste třeba, že v téhle scéně je obličej Hugha Jackmana kompletně digitální? Asi ne, že? Ale toho si nikdo nevšimne, takže nikdo to nemůže vychvalovat, jak je to dokonalé. Chci jenom poukázat, že i když si třeba myslíte, že dneska je skoro v každém filmu špatné CGI, tak nemáte pravdu. Toho dobrého CGI, kterého je rozhodně víc než si myslíte, si prostě nevšimnete. Hezky to jde vidět u filmů, které se prezentují, jakože žádné CGI nepoužívají, ale následně zjistíte, že tam celou dobu bylo, akorát ho nevidíte. Nicméně většinou filmy, které tvrdí, že dělali všechny efekty prakticky, je skutečně prakticky dělali. Jenom je potom v postprodukci přeplácli digitálním modelem, ale ten daný trik nebo něco takového skutečně reálně provedli. Takže se vlastně není za co stydět. Praktické efekty udělali, CGI umělcům se potom s danou scénou mnohem lépe pracuje a nikdo si ani nevšimne, že finální snímek nějaké digitálno obsahuje. První CGI sekvence, která byla kdy použita v nějakém filmu, jsou úvodní titulky filmu Vertigo, v češtině Závrať od Alfreda Hitchcocka. Tenhle film je z roku 1958, ovšem pokud tohle ještě nepovažujete za to pravé CGI, tak třeba ve filmu Young Sherlock Holmes je postava Skleněný rytíř, což je první filmová čistě digitální postava, která kdy vznikla.
Nakonec musím ještě zmínit příběh hraček z roku 1995, první počítačově 3D animovaný celovečerní film. Tady můžeme říct, že celý snímek je vlastně CGI. Abych to zhrnul, dneska vidíme velmi často kombinaci všech efektů, a to digitálních, speciálních i těch vizuálních. Pokud byste chtěli mluvit o všech těchto efektech obecně, tak ve starší terminologii by to byly všechno speciální efekty. Dneska ovšem nejspíš musíte říkat jenom efekty. Je to trochu divný, ale dá se. Doufám, že vám tohle video obohatilo život. Od teďka jste úplně jinými lidmi, začnete žít na novo, a pokud ne, tak byste aspoň mohli začít nahlížet na efekty ve filmech trochu jinak. Nebo dát odběr a like, to je taky super. A to je pro dnešek vše. Dejte vědět, zda se vám nový typ videa líbil, nebo jestli se typ píše s měkkým či tvrdým i. Určitě doražte zase za týden a do té doby čauky.